Ahoj lidi, já jsem Ridley a vítám vás u nového videa. A dneska to bude ze hry Zuba a určitě to znáte, jelikož jste mohli vidět 3 díly na mém kanálu. A asi se divíte, proč mám jen 84 pohárků. Je to proto, že jsem byl hloupej a odinstaloval jsem si tu Zubu. A ten starý účet se mi neuložil, takže mám novej. A jdeme se asi pustit do videjka. OK, takže vás tady všichni vítám po dlouhé době konečně u Zuby. A tady si otevřu tu jednu bedínku, tak hnedka takový malý opening ze začátku. A máme i splněný quest, takže 7 coinů jsme dostali. OK, tak ještě si vyberu tady coiny. Tak, OK, mám to vybraný a nebudu tak zdržovat a jdeme na to. OK, takže jdeme na to. Zapínám battle. OK, takže začínáme. A hnedka si tady vezmu luk. A tady je dvojkový nix, takže mu dáme hezky a... Lidi, musím utíct. Guard, měl by tu být guard a sakra, tamhle je Duke. A od něj se budu držet zpátky, protože od Duke'a vážně nechcete dostat. 25 hráčů, chtěl říct, aby to bylo trošku akčnější, tak budu útočit do ostatních nepřátel, abyste neříkali, že už nejsem v tom dobrý. Lidi, já jsem v tom dobrý pořád. Duke'ovi. Já nemůžu zbrát. OK, takže už máme plus 13 pohárku, tak už to není tak nejhorší. Co na to říkáte, co? A ten Duke mě zabil, sakra. Nejít ne, jsi mě zabil, sakra. No a já bych to asi teď ukončil. Omluvte mě, že to bylo tak krátký. A pokud byste chtěli pokračování opět ze Zuby, abych vydával ty videjka aktivně, tak tu musí být nejmíň aspoň 50 lajků. A já bych tady končil, mějte se hezky a zatím ahoj.